Už 37. ročník závodu v triatlonu s názvem Železný dědek se uskutečnil v sobotu 25. července v areálu Mariánsko-Lázeňského koupaliště Lido. Závod odstartoval úderem 11. hodiny. První disciplínou bylo plavání. Tam máme psaných 600 metrů, myslím, že je to přesně tak 550, 560 metrů, s výběhem asi 50 metrů. Potom následuje kolo, který je 35 kilometrů. A běh je, dnes letos je nový běh, který byl původně 6, ale letos to vychází asi 5,7, protože jsme kvůli obchvatu museli to vést jinudy. Ostatně kvůli zmiňovanému obchvatu obce Drmoul se nemohl uskutečnit loňský ročník tohoto triatlonu. Protože tady nebylo možnost jít vůbec na ten Drmoul a tady, tak jsme to museli zrušit. No. Letošního ročníku se zúčastnilo celkem 56 startujících. To je podle pořadatele optimální číslo. Měli jsme strach, ale ze dvou věcí, protože jsme to hodili na ty Facebooky, který my jako starý neznáme, tak jsme čekali, co bude, tak jsme měli strach, že nám přijde třeba 300 lidí. Zase na druhou stranu jsme měli strach, že jich přijde málo, takže myslím 56 až 70, 80 je tak akorát. Absolutním vítězem letošního ročníku se s velkým náskokem před soupeři stal Petr Veselý z Teplic. No, tak jsem spokojený, protože vyhrál jsem celý závod, jsem vlastně byl na prvním místě. Bylo to těžký, myslel jsem si, že po kole budu mít trochu větší náskok. Když jsem vybíhal, tak jsem viděl soupeře za sebou docela blízko. Ale na tom běhu se mi běžel dobře a udržel jsem to. A která z disciplín byla pro vítěze nejnáročnější? No, já jsem se trošku zakysel ve vodě, jsem to nakopnul hodně ten začátek a pak jsem byl dost zadechaný, takže jsem musel zvolnit, abych vůbec to nějak absolvoval, takže asi to plavání dneska. Prostředí přírodního koupaliště Lido vyhovuje jak účastníkům závodu, tak i pořadatelům. Tenhle závod se mi líbí, je v krásném prostředí, je tady příjemná atmosféra, pohodová, takže se sem rozhodně rád vracím. Prostředí je krásný, jsme rádi, že nás sem pouštějí takhle, že nemusíme nic platit a myslím, že to prostředí je moc pěkný. Jediná smůla je, že se musí na ty silnice, že kdyby tady byly nějaký cyklostezky, možná bychom to mohli vést po nich. A jak to vypadá s příštím ročníkem Železného dědka? Uskuteční se? No, záleží to na tom našem stařeckém klubu, kterýmu říkáme vodácký oddíl, v případě, že příští rok řeknou, že jo, tak se asi to bude konat. Slíbili, že mi to udělají příští rok 70, tak snad to bude.